Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a tady to videjko bude druhá část slibovaného tier listu, kde si zařadíme metka a lighty. Opět je třeba zdůraznit, bude to můj subjektivní názor, který bude samozřejmě trošku bajesnutý mýma preferencema ohledně jednotlivých tanků, ale pokusím se být do jistý míry objektivní a pokusíme se zařadit tanky do různých kategorií na základě jejich budoucích kvalit. Update přijde někdy na konci září 2024, takže pořád máme ještě hodně času. Vy třeba na základě tady toho tier listu si můžete říct, a ah, tady ta desítka dostane velký buff a bude dobrá v XPMC. Takže tak, nebudu to dál zdržovat, jdeme na to. Toto video přináší AppGallery. Z AppGallery jsme si pro vás připravili výhodnou zářijovou akci. Až do 30. září si můžete vyzvednout kupon s 28% slevou na nákup ve hrách. Kupon si vyzvednete snadno rozkliknete si odkaz kampaně a kliknete na tlačítko Claim. Pak jenom stačí kupon použít při platbě v obchodě, stejně tak jako Huawei Points. K tomu navíc 10% z utracené částky se vám vrátí zpět v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point má hodnotu 1 k vaší lokální měny. Připojte se na AppGallery Discord, odkaz v popisku, kde vám kolega Nacho případně zodpoví všechny dotazy. A aby toho nebylo málo, připojení na Discord získáte slevu 3 eura při nákupu za alespoň 4 eura. Nepropásněte tuhle akci a jděte si užít slevy. Jak jsem říkal v tom minulém videu, navážeme plynule na ten tier list z toho minulého videa, ať na konci tady toho videa tady máme nějakým způsobem kompletní tier list všech desítek, které jsou aktuálně ve hře vydané a nějaký můj pohled, jak si asi povedou. Začneme teda s Máme tady Petna, Petn dostane buffy, dostane reaktivní armor, myslím si, že to bude velmi, velmi silný metko, Petn je fajn, má dobrou depresi, dobrý dělo, Relativně i slušnou pohyblivost, pokud se nepletu, tak dostane i oleje, který ještě tu rychlost zlepší. A za mě Petn, petn bude poctivě silný desítkový metko. M60, ta naopak dostane místo Super Superforsáž. Nicméně spoustu medek postihne takový nepříjemný, velký a hodně znatelný nerv. Spoustu z těchto tanků dostane sníženou rychlost nábojů a jakože o hodně, třeba řádově o 20-30%. Například šede dvojka, rychlost nábojů šede dvojky před update, tenou teďka aktuálně, je nějakých 15 metrů za sekundu a dostane nerv třeba na nějakých 1000 nebo 11 nebo 900, nějaký takovýhle šílený čísla. A na třeba u TM60 zrovna ta rychlost nábojů bude znát. A já si myslím, že ten tank nebude lepší než, než průměr. Leopard, TET stroj, který vzbudil hodně kontroverze, měl dostat spoustu nerfů, ale i nějaký nové věci, jako například despot mechaniku čínského lajta a oleje pro lepší maximálku, na úkor celkem znatelného nerfu DPM a maximálky. Plus měl ještě získat lepší couvání. Tady ty změny byly skrepnutý, nebo abych byl přesnej, některý z těch změn byly skrepnutý. Leopard nepřichází o DPM, -ko, bude mít stejný DPM, jako měl předtím, přichází trošičku o rychlost, ale ty, ty věci, které dostane, zůstávají, to znamená, Leopard pořád bude mít DPM, -ko, dostane despot mechaniku a dostane oleje. To z Leoparda reálně dělá jedno z nejlepších desítkových medek, který ve hře budeme mít. A řekl jsem jednou z nejlepších medek, protože je tady notoricky známá pademka, která dostane buffy, Pancíře, reloadu a dostane reakťák. Ten tank bude totálně bastit. A v momentě, kdy s jakýmkoliv desítkovým metkem potkáte pademku, tak se můžete otočit a jít pryč, protože vás ten tank rozbije. Já jsem hodně zvědavý, jak, jaká bude potom na live serveru. Jestli to bude takový, to, takový ten efekt, že ten stroj vypadá strašně silně na papíře, ale v reálu nebude tak dobrý, uvidíme. Ale moje, moje predikce je, že ten stroj bude přepal jako prase. KPZ dostane troš, e, nerv penetrace, ale trošku lepší e, čas zaměření. E, ten stroj si myslím, že skrze to DPM -ko a pancíř a podobně velmi slušný a bude to nadprůměrný metko. E, 22. Ta dostane tanksny. Jsou tam ještě nějaké další změny. E, myslím si, že ty tanksny by ten stroj, e, teda, no jo, tanksny, tanksny. E, nepletu se, mám pravdu. E, že ten stroj se tak nějak trošku vrátí do mety. Uh, já si myslím, že ve správných rukách uh, to dokáže být průměrný stroj. Šedý dvojka, tam bude strašně znatelná ta rychlost nábojů a uh, další negativní změny, které ten stroj dostane. Takže já šedý dvojku hodím sem do průměru. 140 na druhou stranu dostane buff, celkem znatelný, dostane buff DPMka uh, uh, A 140 bude opět, uh, si myslím, silný stroj. Nebo minimálně nadprůměrný. Já to možná udělám tak, že dám 140 do nadprůměru a tu 22 do průměru. A myslím si, že takhle to je uh, víc fair Pak tady máme 907. Uh, já nejsem úplný fanoušek 907, ale skrze despot mechaniku a další změny, který dostane, si myslím, že 907 je a bude a zůstane uh, silným desítkovým metkem. Uh, Favo. Tam to je relativně dost nezajímavý tank od nerfu reloadu hashového děla. Já si myslím, že fávo bude průměrný. To stejný platí o 3CB. 30 cb totiž dostane celkem znatelný nerf nabíjení, DPMko se rapidně sníží, rychlost nábojů se sníží, na druhou stranu dostane protihečkovou vložku, jako má třeba Kadibouda nebo třeba Grill. Já skrze tu pohyblivost a to, že 30B nebude tak hečkovatelný, si myslím, že ten stroj furt bude nadprůměrný, ale už to nebude někde tady v kategorii silný, kde bych to 30B zařadil předtím. 121B, to je zajímavý stroj, hodně lidí ho podceňuje a nemá ho rádu nebo říká, že špatný. Já si to nemyslím, protože má velmi dobrý DPM a hodně obstojný pancíř, který dostává ještě buffy. A já si neironicky myslím, že 121B v kombinaci se superforsáží a despot mechanikou, kterou má, tak bude silný desítkový metko. Doporučuji tenhle ten stroj vyzkoušet, opravdu ten pancíř překvapí, je to pohyblivý, má to despot mechaniku, má to, má to dobrý dílo s DPMkem a dobrým chováním, doporučuji vyzkoušet. 121, mm, ten stroj asi bude pravděpodobně jenom průměrný. Uh, 121 má svoje nepo, ne, nepopiratelné uh, klady, jako DPM, uh, tankstny, to znamená velký roli, ale relativně špatný dílo, který je nekonzistentní a často dostáváte amoreky. Myslím si, že ten stroj nebude lepší než průměr. STB -čko v aktuálním uh, stavu by bylo někde tady, nebo při nejhorším tady. Nicméně v těch posledních změnách, který tady už v tom videu jsem vám někde ukázal, tak bylo oznámení, že dostane opravdu rapidně zhoršený reload. Základní reload bude něco kolem 7,3 nebo 4 vteřin, což je opravdu hodně. A do toho ještě nějaký nerv goldové penetrace a nerv rychlosti nábojů. Já ačkoliv jsem milovník Medek, a ačkoliv uh, mám hodně rád STBčko a je mi extrémně sympatický těch 10, uh, pardon, 11 stupňů deprese nebo sklopení děla tak myslím si, že STBčko bude jedno z nejhorších desítkových medek uh, a já když na tím tak přemýšlím tak přemýšlím jestli to fávo by si taky nezasloužil být někde tady mm, asi jo za mě, za mě fávo docela zabitý po tom, co dostal PBR, tak má o dost horší pancíř na věži a ten tank myslím není zase tak dobrý. Na druhou stranu CSK. CSK bude v prime, dostane spoustu buffů, buffy rychlosti, buffy, nebo teď na s tou rychlostí kecám, ale určitě tam je nějaká obratnost nebo nějaký výkon motoru. A potom bav DPMka a dostane despot mechaniku stejně jako Leopard. Vzhledem k tomu, že CS má i super přesnost, a i tank Můžete si vybrat různých několik možností, jak se, jak se ten tank postavit a jaký setupy, vybavení a konzumeblů hrát, aby vyhovoval playstyle každého z vás. To za mě bude CS jedno z nejlepších desítkových medek v příštím peči. Uh, proč, je to, uh, proč je to ta má taky docela kontroverzní změny, přijde o jeden stupeň deprese, ale bude mít lepší reloady a bude mít uh, combat stabilization mechaniku, jako má třeba E6 vzor nebo 260 v příštím peči. A já si myslím, že ten stroj nebude lepší než někde asi. Já si myslím, že bude to, proč to asi i lepší než je teďka. Protože sice jeden stupeň deprese zabolí, ale proč je to trpí na velmi špatný chování děla. Že se to dělo hodně rozměruje za pohybu. A ta Combat Stabilization mechanika tady to do jistý míry, míry zneguje. Já si myslím, že ten stroj bude furt v pohodě hratelný i přes ty některé nepříjemné nerfy. Myslím si, že bude lepší než Karo. Protože Karo, pokud se nepletu, tak dostane nerfy reloadu. Bude mít oteřinu delší reload, anebo je možná kratší. Já si teďka nejsem úplně jistý. Nicméně dostane taky oleje, ale taky přijde o jeden o jeden stupeň deprese. A můj myšlenkový proces e, za umístěním e, kara do průměru a nevíš je ten, že máme prostě metu dvouminutových bitev. E, ty bitvy v dnešní době jsou extrémně rychlí a e, Karo v takovýchhle bitvách trpí, protože prostě člověk nestíhá nabíjet ten zásobník. Myslím, že Karo nebude lepší než průměr. TVPčko dostane příjemnou změnu, vrátí se mu 310 alfa, Teďka má 300, dostane 310 na úkor půl vteřiny reloadu a já si myslím, že TVPčku bude uh, lepší než bylo, ten, ten barst ten burst potenciál bude o něco lepší a na každém zásobníku budete mít plus minus těch 40 damage navíc, což pokud dáte 2, 3, 4 zásobníky za bitvu, tak to hnedka dá pár stovek. Já si myslím, že TVPčku bude velmi v pohodě hratelná, bude to nadprůměrný tank. A teďka tady máme ty lighty. Sheridan dostane lepší maximálku, trošku horší výkon motoru a trošičku větší alfu. Bude to velmi, velmi kompetentní light, který ho dám sem do nadprůměru. Pak tady máme LT. LT dostává zpátky jeho brutální DPM, -ko, což je něco, po čem, po čem LT hráči prahli už opravdu dlouhou dobu. A lt bude rozhodně společně s ještě jedním lightem, tady z toho listu. Do komentářů můžete napsat, který si myslíte, že to bude. Patří sem nahoru do přepalu. Vickers dostane velmi zajímavé změny. Dostane hashe jako goldovou munici, podobně jako Chieftain. Vzhledem k tomu, že má velmi velký DPM, krátký reload a super přesnost, tak myslím si, že Vickers bude, bude silný light, nebo minimálně nad, nadprůměrný. Tady nejsem úplně schopný říct, protože na papíře ten Vickers vypadá hrozně dobře, v reálu to třeba nebude tak dobrý, kdo ví, těžko říct. Já ho nechám zatím v nadprůměru a třeba, až bude update, tak se třeba na streamu k tomu tier listu vyjádřím a uděláme si třeba rework po tom, co si každý jeden z těch tanků potom po těch změnách zahraju. Baťák, Baťák bude ponerfovaný, už to nebude stroj, který má největší dohled ze hry. Baťák měl 285 metrů základní dohled, což je extrémně hodně. Šlo to vymaxovat na 345 metrů, což je v podstatě 70% velikosti většiny map. Dostane nerf teda trošku dohledu, o nějak vteřinu a půl nebo dvě vteřiny horší reload, takže pokud se nepletu, už, nepůjde dát dva zásobníky s Interclip konzumablem, že už, to, že už tam to prostě nebude vycházet. Nicméně, Baťák bude pořád silný stroj, protože pořád máte platformu, která drandí 65, máte 1050 v zásobníku a i po těch změnách bude, bude Baťák velmi, velmi silný. V aktuálním peči by byl samozřejmě tady. Nicméně, pokud jste typovali VZO, který z těch zbývajících lightů přijde do přepalu, tak je to právě tady tenhle ten stroj. Já mám VZO velmi rád, je to strašně zábavný tank, už před docela dlouhou dobou dostal rework, vlastně přišel o DPM, -ko, ale dostal 360 alfu místo 330, ta vyšší alfa se k playstylu toho stroje velmi hodí, a teďka v tomhle následujícím peči dostane 280 metrů základní dohled, to znamená, bude mít jeden nebo vlastně největší dohled z desítkových lightů, k tomu dostane lepší reload, ale stejnou alfu, to znamená větší DPM -ko, a dostane taky oleje, jako třeba grill, nebo jako má TP, prostě ta provize, která přidává maximálku. S oběma olejma bude mít VZ to 73 km za hodinu maximálku, Což je naprostá, nebo 71, což je docela šílenost. 73, myslím se, že má 67 teďka maximálku. Uh, takže to bude Light, který bude lítat 70, bude mít uh, tu jeho despot mechaniku, uh, kterou mělo už při, při releaseu, takže obrovský uh, outplay potenciál, do toho lepší DPM, lepší dohled. Uh, Desítkový čínský Light bude jedna z nejsilnějších desítek v příštího peče. Toť můj názor. Takže, uh, aby jsme se ho schrnuli, takhle teda vypadá uh, můj finální tier list. Opět říkám, je třeba to zdůraznit, protože se tady určitě v komentářích najdou uh, Rejpalové, který uh, si to vyloží nějak špatně. Tady ten tier list je čistě moje predikce. Tak jak si já si myslím, že tanky podle toho, uh, jaký změny o nich víme, jak si budou uh, potom, nebo jak budou potom dobrý na publiku. Až budou tady ty změny ve hře, já se samozřejmě většinu z těch tanků zahraju a kdyby vás to zajímalo, dejte vidět do komentářů tak až, až bude patch venku, tak třeba po měsíci si můžeme udělat nebo spíš předělat tady tenhle ten tier list a předěláme ho z mých predikcí na to jak ty tanky opravdu si stojí na tom publiku po vyzkoušení. Takže tak, do komentářů mi napište s kterýma tankama souhlasíte a s kterýma třeba ne. I naposled to zopakuju, je to můj subjektivní názor a je to můj odhad, jak dobrý ty stroje budou, takže mě neberte úplně za slovo, berte to spíš jenom jako orientační seznam kvalit tanků v nadcházejícím peči. Děkuji moc krát, že jste koukli tady tohleto videjko a budu se vás těšit někdy příště. Zatím ahoj.